raz, dva a raz, dva, tři, čtyři. Je tu pek plus kočičák. Raz, dva, tři, teď nám se dej. Čtyři, pět, šest a počítej. Sedm, osm, devět a co bude dál? Deset. Deset, správně, fajn. My jsme dva, na, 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 ty a já. Na, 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 jsme pek a no. Problém se špínou. Špína? Fuj! Jsem kočičák a to je pek. Vlastně jsem pek a to je pek. Vlastně to je kočičák, já jsem pek a jsem trochu nervózní, jak jste asi poznali. A to přesně v den, kdy ti nejúžasnější a nejskvělejší lidi, co znám, nás přijdou navštívit. Ty myslíš? Přesně tak, ty teenagery. Yeah! Dnes máme návštěvu vzácnou, dnes nám den teenagery začnou. Jsou fakt tak hustý! Čau, pek. Vyslovila moje jméno, chyťte mě nebo omdlím. Tak tohle je skutečný statek? Skutečný. A je to statek. Jsme fakt prostě nadšený, že vidíme kukuřici. A taky jabloně. A že si zaplavem v jezeře. Přinesli jsme si i plavky s našimi nejoblíbenějšími čísly. 13, 14, 15. Já zbožňuju jejich módu. Ze všeho nejvíc se však těšíme na statkářská zvířata. Takže následujte svou průvodkyni Pek a jejího pomocníka Kočičáka. A my vás provedeme po statku. Fakt bomba! A první zastávkou bude návštěva stáje, kde jsou ustájena různá zvířata, kterým se někdy říká domácí. Netuším sice proč, ale zřejmě kdysi bydlela u někoho doma. To je skvělý. Fakt jsou super. Pošlu všem textovku, že jsou fakt rozkošní. Já si je musím hned vyfotit tady svým mobilem. A já si je teď všechny fotím a zároveň posílám několik zpráv. Můžete si je klidně i pohladit. Pohladit? To bychom na ně museli jako sáhnout. Proč na ně ty nejdřív nechtějí sahat? Já na zvířata sahám rád. Naše prohlídka pokračuje kurníkem. Je to kurník z kuřaty. Kdyby v něm bylo něco jiného, tak by to byl, už nebyl kurník. Ale teď, jak sami vidíte, jsou v něm jen kuřata. Přes ty dráty se nedají pořádně vyfotit. Tak je prostě pustíme ven. Ahoj. Vlastně podstatou kurníku je to, že kuřata mají zůstat uvnitř. Ahoj. Když utečou ven, tak to vždycky rozlobí sedláka. Kouknu na kukuřici a pak na kuřata, šablakabiju. Pomozte nám zahnat kuřata zpátky, než si toho všimne. Promiň, ale na zvířata nesaháme. Fuj. My dva s kočičákem je zahnat včas nestihneme. My máme veliký problém. Tohle fakt problém není. Telefony, co máme, mají skvělé aplikace. Koukejte. Páni. Super věc na sbírání kuřat. Jedno, dvě, tři, čtyři, pět kuřat najednou. Zkus to. Utvořte skupinky po pěti. Pět, deset, patnáct, dvacet. 25 kuřat. Pomohu všem. Odběrákem. Pět, deset, patnáct, dvacet. 25 kuřat. Do kurníku. Šup, šup, vidu. Všechna kuřata jsou zpět v kurníku, takže mám v mobilu mnohem bombovější Ramonovu verzi téhle písničky o řešení problému. Mám ji taky. Mám ji taky. Bez vás. Můj mobil má hlasitost nastavitelnou na 13. Můj mobil až na 14, to je víc než 13. A můj mobil má na 15, to je víc než 13 i víc než 14. Jesse, dej to naplno. Problém náš. Problém náš je vyřešen. Že rozdivočila všechna zvířata a teď jsou špinavá až za uši. A hádej, kdo je dneska ráno umyl? Sedlák? Skouknu kurník hned na to stáj.
musíme je umít ještě předtím, než je uvidí sedlák. Zdá se, že máme doopravdy veliký problém. Dobrá, nejdříve strčíme zvířata do kádí. Namočíme je do vody. A vytrhneme je mýdlem. Jasné? Tak pojďte, musíte nám pomoct. Moc rádi, ale... Zvířata jsou špinavá. Když se jich dotkneme, můžeme se ušpinit. Položte mobily a začněte je už umývat. Prosím. Fajn. Saháme na krávu. Fuj. Pro krávu je zapotřebí větší káť. Vlez tam, ty čuně. Namydli se, ovce. Tudy, prosím, čuníku. Tak běž. Jak mě to kloužet? Vy jste je ušpinili dokonce ještě víc. Kdyby to viděl sedlák, zuřil by jako bejk. Jako bejk, chápete? Fakt sranda. Já to ale moc nechápu. Zuřit jako bejk znamená šílet vsteky. Bejka ale skrotí kráva, proto je to legrační. Kam se šineš, nejmenší kuře? Sedlák už se blíží. Je dobré znát, že vhodný prostor šetří náš čas. Ta kráva chce víc, vepř ho míň chce zas. Čuník je menší než on a ta ovce sama ví, že nárok má na prostor nejmenší. To jako... Tak jo. Já mám v tom jasno. Pro ovci vody mám nejmíň a pro něj trochu víc, ještě víc pro vepře a nejvíc má největší z nich. Mně už to fakt došlo. Míň a víc způsob je, jak špínu z nich smít. Jak se míň ušpinit? Tu krávu vám přenechám, moc špinavá je. A nejčistší je ovečka, tu beru si já, další ne. To zvířatům svědčí, když víme, jak je mít, když víc a víc je drhnem. Víc a víc, a víc zas můžou čistá být. My jsme to zvládli. Umyli jsme ta zvířata. A neušpinili jsme se. Vyfoť nás těmi zvířaty. S radostí. Úsměv, prosím. Ahoj. Pozor! Koukám se na ovci, abych si vylepšila imič. Koukám se na krávu, abych vyjádřila, že je fakt prostě velká. Já se koukám rovnou do objektivu. Ne! Ups, teď musíme zvířata umýt znova. Rychle! Vyloučeno! Vždyť jsou špinavější než dřív! Budeme celý od špíny! Co pořád máte proti špíně? Člověk se občas může zašpinit, oblečení se potom vypere! Budeme mít špínu na rukou! A ve vlasech! Za svými nechty! Nejmenší kuře, jsi uvnitř? Ne! S kočičákem je sami dva, určitě umýt nestihneme. A sedlák za chvíli uvidí, že jsme je ušpinili. Bude se hněvat a mě bude hrozně trapně. Co si myslíte, že za chvilku začnu dělat? Nervóznět? Cink, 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 cink. Má pravdu. Měla bych odpočítávat od pěti, abych se sklidnila. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Plavky, to je ono. Opět si to vyřešil můj úžasný génie. Ha. Když se teenageři přimytí zvířat ušpiní, mohou se pak převléknout do plavek a vykoupat se v jezeře. A budou čistí. Jezeře je voda. A ta voda špínu odstraní. Na to jsem úplně zapomněl. Asi se můžeme ušpinit. Tak se do toho pustíme. Mytí zvířat začíná. Fuj, chci říct jú. Špinice je fakt sranda. Dokonce je to skoro bomba. Připadám si skoro jako dítě. Jako skoro jo. Díky za to, že jste nám to dovolili. Vy dva jste opravdu bomboví. Fakt řekla, že jsme? Chytni mě, než omdlím. Teď ty mě. Zkusíme, kdo ji umije nejrychleji a nejvíce přitom umaže. Jde se na to. Chytej, pláto. Vyhrám na ty nejčistší zvířata, jaký jsem kdy v životě viděl. A na ty nejšpinavější lidičky. To se ale už brzy změní. Až se převlečeme. Na pipi. Počítáním po pěti jsme dostali kuřata do kurníku. A metodou víc a míň jsme umyli všechna zvířata. Matika udržela na statku vzorný pořádek. Skabididu. Takže?
problém náš už je vyřešen. Zvládli jsme problém. Však to už je zase dobré. Problém vyřešen. Bomba, fuck! Skočíme do jezírka. Do jezírka, bude ucákat, v něm se dá. Každý skočí si, tak řeknem si, kdo víc vody vycáká. Vycákám jí hodně, já ještě víc. A já víc než kdokoliv z vás. Ta kráva se zdá však být nejtěžší. Já stihla jsem uhnout včas. Vepř vycákne míň a ten ještě míň. A ovce ta fakt má. Leč já menší jsem, tak mám smůly víc. Hej, tohle byl slabý cák. 5, 10, 15, 20, 25. Šup tam, teď už není cesty zpět. Znova 5, 10, 15, 20, 25. Teď už vám vážně zbývá dát se vlet. Víc, víc, míň, míň, víc, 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 nejvíc. Ta bombovní hra byla vymakaná. Já vypral jsem vaše oblečení. Tak už abychom šli. Je, všimli jste si? Jsme čistí jak sklo, jak nikdy dřív. Jak nikdy dřív. Je to tak! Teenageři to s těmi telefony fakt umí dobře. Já vím. Lechtající aplikace. Já miluju technologii. Lechtající?